Svrhí zuby, vysyče se přímo stupy, patlá na zuby a jede a jede. Ty zasávky jsou pravdivý po sobě jak dlouho, přátelé. Je zamilován, první na co myslí, důl pátý květen. Je tam to nadšení pro věc, už si představuje ten důl. Další zasávka je elektrárna, už to v něm vaří. Další zasávka je zámecká. Je potřeba jí trochu proniknout, odemknout. Půjde na to umění. Další zasávka je Gogolova. Oslní tu dívku nějakým literárním dílem. Další zasávka za humy, už se to blíží, slečna je načatá. Už to bude. Teplárna, to nevím, co tady je. A ta zasávka tam asi je. Další zasávka, zjistil, že Gogol nepomáhá, takže nastává klasika zasávka drogerie. Zahodit tu slečnu tím, co má ráda. Pak nastává takzvaná zasávka divadlo, takový ty tanečky, to tak bývá. A po, zadařilo se, jsme u toho, zadařilo se. Přichází zasávka, která se jmenuje opravdu stavební stroje. Další zastávka, pekařská, je zaděláno řádka. Vidíte, jak ty zastávky to vymyslel Borec? No a po pekařský, když už je zaděláno, tak už přichází standardní věc, to už je obchodní dům květ. Dál tady vidím sibiřská. No a končí to zastávkou vejnice sanatorium. No to je celý příběh, to člověk tam končí vejnicí v sanatorium, že starý, a to bych se dovolil zakončit takovým veršem. K čemu jsou mu pudy, když mu falešní zuby při nástupu byly to zhuby? Děkuji.